Čau lidi. Dneska tady zase zahrám Roblox. Protože jsou to 51. No, teď je kolik už? 51. Já tam běžím, kámo, já tam běžím. Pedro, to máš, jo? Jsem tam. Potko se toho nebo asi ne? Nevím, asi ne. 52. Jdeme rád tady, protože to mě baví. A můžu je reveal. Já můžu reveal. A to padne. Jo, fire. Fire. Tak já to všechno padlo. Jdem. Vezmu si ten fire. Doktor proti mě. Jo, jako dlouhá. Týpek se na mě troufá. G. A. R. D. OK. S. T. O. Co? Já si myslím, že tam je tady to. Jo, je. Krám. Já zkusím to, já nevím. Já přísám, že nevím. Kart. Co? Krabice cart. Co? Lidi, tak to jsem fakt prohrál teď. Jiný to nemohlo být. Tak to jsem jak zabil. Kam? Ne. Tak já nevím. Já vím. Možná, že a to je... Vyrazím! Je. Stay. Escape from Michael Jackson. NBA. Kam já tady mám hrozný... Chcete vidět Brawl Star? Bože. Mezi tímhle. Jsem to dlouho nehrál, ale můžete vidět, kolik mám tady problémů.
nehejtěte mě, protože já už jsem to fakt dlouho nahrál, takže nehejtěte, jo? Komentáře, děkuju. Jinak už nebudu dávat nějaký video. A to musím fakt vážit. Já zkusím Bobby. B-U-T, cool. Welcome to the oddities shop, where normal don't live no more. Kamel chci, ten se mi fakt líbí. Ten poko. Repair, reuse, recycle. Nevím kolik. Koho mám pušovat? Let's see what's Já buzzing. si vyberu, že koho mám pušovat a uvidíme, jaká to bude tu filmu. Let's see what's buzzing. Pam, pam a mám kámo. Pak hubáze. Kurva. No to je jako hodně rozjel teď. Pojď, ne? Tak to jsem zabil. Čako. A chcete říct, jaký jsem měl sen? Jako malý. Být youtuber a být slavný. A mít hezké, jak se jmenuje, YouTube tam. Že mi to fakt někdy udělá, tak fakt mu děkuji. Takže mezi tím udělám. Oh, you got destroyed! Co to bylo? Yes! Já se počítám. Brawn and beauty. Ale vidíte, že nejsem takový dobrý. Ale rád bych chtěl aspoň na to diamant. To by jako hodilo. To je 1, 2. A gold mě nezajímá, takže v pohodě. Ne, mytik mi líbí. Ne, já jsem nechtěl. Jdeme FC Mobile. It's in the game. Já jsem rád, že jste mi už dali 50 odběratelů a 52. Děkuji. Totiž předběhnu takovýho mýho kámoše, jestli si pamatujete. Fakt, jestli si pak pamatujete o mýho kámoše. Paris? Pačo! Pojď sem! Já jsem myslel, že to další. To! Já jsem legenda, kámo. Včera jsem to hrál. Že to víte. Počkej, tady jsou spoustu odměn furt. Ale můžu. Kámo, to si děláš sem, že budu mít takový hezký. Lidi, odměny. Kámo, já jsem fakt legenda. Já jsem legenda, kámo. Já jsem legenda. Tady, pačo. Já zkusím ještě povýšit nebo na trénink, jak je takhle na trénink. Tam dávám, který nepotřebuji. Tak. A má 13.
já doufám, že nový zajímavý hráče. Tak jdeme. Nekoukám? No můžu už. Kanada. Kanada. David. Tak to je legend. Bez srandy, to je legenda, kámo. Mně se fakt líbí, kámo. To je taky nový. No a nic nečeká se, že budu hrát, no. Doporučuji živá událost. Proti új. Hráčůst. Proti komu? Proti 1v1 nebo co? Podle mě to je 1v1. Já jsem to totiž nečetl, takže možná, že to je 1v1. Ale nevím. Ne, to je reálnej zápas, kámo. 116. 103, dobrý. Mají špatný golmana. Sorry, že urážím Real Madrid, ale jako Barca je ještě lepší, jo. Sorry, kdo má rád jako Barca, Real Madrid. Promiňte, ale jako já mám prostě rád obě týmy. Real a Bartu. Já to nechápu. Proč jsou proti sobě furt rivali. Měl by se skámošit, kámo. Ale pozor. Španěl. Oh my god. Tak. No nic, Peričic. Já to radši skipl. Tyvko. Co dělá Pačo? Ty mám jsme poprvé jako obránci nebo co? Pojď sem, Pačo. A za trest to musíš dát gol, za trest. Že se to někam odkop. Tak, jdeme. Jako sorry, ale jako on udělá tady to? Jste blázni? Nička. Kámo! Vidlička, nička. Kámo, kam to koupeš? Ty vole, koupej to tam. Kámo, na Pačo. Pojď. Co dělá? Viděl jste to, jak jsem něco... What the hell? Já jsem něco ale nekup. Tak, a zkusím nůžky? Ale mi to nevadí, co jinak. No, tak to asi bude konec, takže nic.